Jura. Não, teu. Et à partir de ce moment-là, commence un voyage intérieur. Zahnali nás do úzké uličky. Že to je vlastně hrozně ošajstlých hledat jasnou odpověď. Jo, že ty nejistoty mezi sebou kloužou, jak se vlastně jako navazujou. Joura. Z úhlu pohledu budoucích generací naše období bude spadat do jednoho z intervalů, které se samotným radiovým datováním nedají blíže určit a představují tudíž takovou neurčitou díru. Au. Okno je díra ve zdi. Nebo ve střeši. Díra na uhlí. Díra ozónová. Díra ve filmu. Takže tak. Ticho.